Určitě se vám někdy stalo, kdy jste se svezli v autě, který jste nikdy v životě neviděli, a najednou ho vidíte úplně všude. V každý uličce je zaparkovaný. Každý čtvrtý auto, který potkáte, tak je to to, s kterým jste se svezli a který jste poprvé v životě viděli. A nebo třeba jste se seznámili s novým slovíčkem, který jste do té doby nikdy neslyšeli. A najednou to slovíčko vidíte v každém textu, na každém billboardu, nebo ho slyšíte v každém videu. A nebo třeba ve vašem životě zrovna řešíte něco a neustále k vám chodí situace nebo lidi, kteří jsou spjatý s tím daným tématem, který zrovna řešíte. Tak zamysleli jste se vůbec tady nad tím někdy, jak to funguje, co to je, odkud to pochází? Já jsem takhle. Někteří lidi tady tomu říkají, že to je takzvaný zákon přitažlivosti. Tudíž to, na co myslíš a jak konáš, tak to si k sobě přitahuješ. Což je veliká pravda a taky to tak je. Jenže některým lidem chybí takovýto racionálnější vysvětlení, takovýto rozumovější vysvětlení. Já jsem vlastně nedávno narazil na takovou studii a tam se jeden psycholog zmiňoval o takzvaném retikulárním aktivačním systému. To je systém, který je uložený v našem mozku. A tenhle systém neustále funguje a pracuje s naším podvědomím a vědomím. Teď naše vědomí je to, co vědomně ovládáme, což znamená, že my máme v tom přítomném okamžiku, máme vědomě víme o tom, co řídíme, co děláme. Když to naše podvědomí řídí spoustu věcí, aniž my bychom o tom vědomě věděli. Je to třeba naše dýchání. Dýchání řídíme podvědomě. To samý srdeční tep, krevní oběh, trávení, tohle všechno řídí naše podvědomí. Kdybychom to měli řídit naším vědomím, tak v momentě, kdybyste zapomněli dejchat, nebo kdybychom zapomněli na to, aby tlouklo srdce, tak jsme mrtví. Takže tohle to řídí naše podvědomí. A vědci dneska už spočítali, že naše vědomí dokáže zpracovávat pouze kolem 40 bajtů za vteřinu, což je málo. To je to, co dokážeme vědomě vnímat. Když to naše podvědomí dokáže, je v neustálém kontaktu a zpracovává až 40 000 bajtů dat za vteřinu. Je v neustálém kontaktu s informacemi, které kolem nás, přes nás procházejí neustále. A tenhle systém RAS jakoby funguje tak, že to, co je v podvědomí, to, co se děje v podvědomí, tak on filtruje a vybírá jenom to, co je spjatý s tím tématem, na který zrovna myslíte a to, co zrovna řešíte. A to propouští do vašeho vědomí. Dám takový příklad. Dejme tomu, zrovna řešíte, že se chcete odstěhovat nebo hledáte byt. Vy do vaší mysli zadáte byt. Máte už takovou představu, jaký chcete byt, i taky, kde by měl být ten byt. V tom momentě vaše podvědomí začíná pracovat s těma informacemi. Třídí je a vyhledává všechno, co se týká tady toho daného tématu. To třídí a ten retikulární aktivační systém to potom dále propouští do našeho vědomí. Tudíž vy najednou najedete na nějaký odkaz, kliknete a tam je ten byt, který zrovna hledáte. Nebo vám přitáhne člověka zrovna do života, který pronajímá byt, který vy zrovna potřebujete. Nebo vám přitáhne někoho, kdo ví, kdo pronajímá byt, který zrovna vyhledáte. Tohle to jsou věci, na kterými my se málo zamyslíme a tyhle situace se nám dějou pořád dokola. Jenže málo kdo ví, jak to funguje. A proto je tak důležitý, na co myslíme, co my zadáváme do naší mysli. Protože to potom náš RAS bude vyhledávat. Takže pokud tam zadáte, pokud je vaše myšlení,
pozitivní a konstruktivní a vy máte nějaký plán a cíl, tak v tom momentě, dejme tomu, že něco budujete a chcete se někam dostat, tak v tom momentě váš RAS vyhledává situace, které vás tomu dotáhnou. Proto vám do života najednou přijde člověk, který vám ukáže cestu, nebo kliknete na video, kde se dozvíte to, co jste hledali. Nebo potkáte člověka na ulici a on vám odpoví na otázku, kterou zrovna hledáte. To je ono, tohle si přitahujete do života. To je to, co vaše podvědomí, dneska už některé věci vědí, že naše podvědomí je napojený nebo v neustálém kontaktu s takzvaným supervědomím, kde všechno od zvířat, rostlin, lidí je společně propojený. Takže tohle podvědomí je v neustálém kontaktu tady s tím super internetem a tam odtud čerpá. To se dále potom třídí a RAS systém to třídí do našeho vědomí. Takže k nám chodí ty situace, které doopravdy potřebujeme k tomu, aby jsme si splnili ty cíle nebo aby jsme došli tam, kam směřujeme. Jenže to funguje i naopak. Funguje to tak, že cokoliv tam zadáte, tak to bude vyhledávat. Ten systém nerozeznává, jestli to je negativní nebo pozitivní, jestli to je pro vás dobrý nebo špatný. Prostě to, co tam zadáte, to, co zadáte do vaší mysli, to budete všude vidět. Takže pokud máte neustále stresy, neustále řešíte, že jste chudý, že nemáte peníze, že jste nešťastný a že jste smolní a že se vám pořád nedaří, tak bohužel to pořád budete přitahovat k sobě. Budou vám chodit lidi, budou k vám chodit situace, které jsou spjaté tady s tím tématem. Takže na to, abyste něco nejdřív změnili ve vašem životě, tak musíte začít od toho začátku, od těch myšlenek a od toho zadání. To funguje, je to jako Google, takzvaný takový vyhledávač, kde vy cokoliv zadáte, tak najednou budete dostávat. To bude vaše mysl vyhledávat. Takže určitě byste měli věnovat pozornost tomu, čemu věnujete nejvíc vaší pozornosti. Takže já vám teď doporučuji, staňte se pozorovatelem vašich myšlenek na 24 hodin. 24 hodin pozorujte vaše myšlenky. To, jak myslíte. Myslíte konstruktivně nebo destruktivně? Pozitivně nebo negativně? A dojdete k tomu, že vlastně to, co se vám děje ve vašem životě, má začátek a původ ve vašich myšlenkách. To, co vy jste zadali do vašeho vyhledávače, tak to vlastně se vám bude dít v životě. To si budete přitahovat. Díky vašemu systému RAS a zákonu přitažlivosti, to, na co myslíte, si budete k sobě přitahovat. A to se vám ve vašem životě bude dít. Je důležitý, čemu věnujete vaši pozornost. Takže já vám přeju hodně štěstí a napište mi dolů do komentáře, na co myslíte a jaký jsou vaše myšlenky. Nebo vůbec, co vám to dalo, jestli vůbec jste si něco uvědomili a pochopili jste z toho něco, jestli vám to dává vůbec nějaký smysl. Takže já vás zdravím a přeju vám krásný den. Ahoj.